Líhneme 8. den, teď jsme vyvětrali, takže je tam nižší vlhkost a nižší teplota. Teplota je dobrá, vlhkost se snížila vyvětráním. Tady chci ukázat krásný naklápění automaticky. Každý 2 hodiny se vajíčka takhle pěkně otočil, tak jak se otáčelo teďka. Tak. A za 2 hodiny zase se otočilo zpátky. Máme do pozice, co byla předtím. Tak. Dvakrát denně pustím vzduch. Líheň nám signalizuje, že klesla vlhkost, což je správně tím větráním. Takže vlhkost stoupne postupně na úroveň, jakou má za chvíli. Tady se nám líheň už stabilizovala. Vlhkost i teplota. Asi 5 minut to trvalo po otevření. Tady mám připravený inkubátor na křepelky po vylíhnutí, normální bedna. Ukazatel teploty nahoře ukazuje, že u stropu je 37 stupňů, 37,5, což samozřejmě není dole, a to ověřuju pomocí teploměru, který jsem si dal sem, aby byl připravený. Tady máme v tuto chvíli nějakých 35-36 stupňů. Líheň vyhřívají dvě žárovky 25W a je to taky z důvodu jistoty, kdyby jedna praskla, aby vyhřála druhá. Budu tady mít vodu, velký zásobník, zásobník krmení, ale když budou malý, tak bude krmení vloženo tady do misky a voda tam. Aby to měli po ruce, to se oddělá, až trošku odrostou druhý, třetí den.